Ahoj, vítám vás na lekci kytary s písničkou Místečko od skupiny Čechomor. Tuhle písničku dokážete zahrát, i pokud jste začátečníci, ale musíte mít zvládnutých mých alespoň 7 lekcí a ještě lépe 9 lekcí pro tu originální tóninu, ve které hrají oni. Stála se Máti má, stála se Máti má, hej nám hej. Tak mě k místu dochová, nestarej se Matičko, nestarej se Matičko. Tam mi postel ustelou,